Pa, pa. Shut up! If you shut up, I can way more focus on this! But you are still talking! Hey Siri, do you recognize me? I'm not sure who's speaking. Hamo! Hi Siri! What am I doing today? He's on my somewhere. Who is speaking? Check for us. What do you mean who is speaking? It's me, Michael. It's 1653. Můžu smoke him. Počkej, já knifnu. Nespadneš do té díry, která je napravo. Už takhle má Entropiq sklik. Už to přestala být vtipný. Tak. Na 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 na, tohle mě vždycky stojí mega. Nic se nestalo, nikdo nic neviděl, by the way, doufám. There's plane coming! Hide! What? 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 He's bugged. What the hell is wrong? Yeah, čím víc o téhle tý hře víš, tak tím víc vlastně o ní víš. Aha. Nevidíme ani pí... Chcete tím říct, že když teďka dám webku pryč, tak vidíte... Když ukážu na streamu péro. Grind, chápete? Mandy, Mandy, Mandy. No tak ale, halo. Hej, uklidni se. Mám zelenou, ty idiot! Hej, koho to zajímá, je du... Du Hurensohn, stirb. Hurensohn, ich ficke deine Mutti. Okay. Tu leží, hen. To je čo? Fuck off. Halo, pane. On spadl dolů. A tady. A. Počkej. Pot. Ne! No, tak já člověče asi normálně zabiju, ty vole. To si děláš! To si děláš, pr... Ne. Tak jdem. Ok. Ha! Já. Hej. Jo, jasný, jeden říkám na vás. No jo, no jo, pic! Fast as fuck. What's that? Au! To co je? Jak... Co? New box and banana. Kaž to tam. New box. B. This was the best ult ever. Kámo! Uklidni si to, já tě vyvedu, kur... Co to bolí? Já mám takovou zvláštní super schopnost. Ram. Beri to! To si děláš, jo. No way. Ne. Prosím, nikdo nic nebudete klipovat. Nikdo nic nebudete klipovat. Kámo, já hraju pro tým, jo. Já jsem in-game lead. Uprostřed kontejnery. Já jsem byl daleko od toho. Běgit. Já bí. Kdy se zamiluje kůň, tam někde v pastvinách, láskou hlubokou jak tůň, tam někde v pastvinách.